Takže čau lidi, já vás po dlouhé době vítám u ldosu od kamaráda. Dneska ten mám třikrát oslíku, otřese a dva keše. Jak teda už to asi jak tak vidím, udělal tuškou. Čím to mám stírat? Korun. Jinak vlastně tady se tady tři stejné částky. Jakože, kdybych prostě nevěděl, co se má dělat v těch dosech, tak ty to vygooglím, jo, ale já to prostě vím. 500. Tisíc. Zatím nic stejného, nějak se mi to nelíbí. 40 už máme dvakrát. Pět set už máme taky dvakrát, tady bude 1000, vole. Nebo 30, nebo 40, taky by nebylo špatný. Jasně, že 1000. Dalo se to úplně čekat. No nic. Dvacet. Pětset. Dvacet, jo. Mohla by tam být. Ještě po třetí. Stovka. A dvacka, je to tam 20 korun. A 500. Takže oslíček. Oslík nám teda přines štěstí. Dávám na výherní hromádku. Čtyř lístek. Tisíc. Padesát. No. Jinak, když se najdu, když se najdu, to je tisícovka. Kdybych teďka našel ještě vlastně stovku, tak mám dvojnásobek, takže dvěstě, takže musíme mít dvě stejný a čtyř lístek a vyhrajeme vlastně dvojnásobek toho, co máme stejného. Pěti kilo a už tomu ani nevěřím. Hele, teď měl to úplně stejně. Ve všech třech byla pětistovka vlastně uprostřed. To se vrhneme na keše. Ta bere to asi víc času. Věrný čísla jsou 23, 21,
A 19. Co to je to číslo? 34. Ne. Ne, 24. 20. Dvacet čtyři. 22. Jak by jinak? Přesně mezi. Jo, jo, 20, ty vole. Teďka to tady bude 18, ty vole, je mi to jasný. No, 18. Okay, tady se byl to ví, takže já vám to ještě střihnu trochu. Ok, takže na prvním jsem nic nevyhrál. Tak to mám stírat. Číslo je 1. Čtyři. A 8. Takže nic. Takže teda... Takže si jdeme setřít tady ty čísla. Já vám to zase střihnu. OK, takže tady jsme taky nic nevyhráli. Takže dneska byl úspěšný, takže ten oslík vlastně ta dvacku. Jo, takže se mějte hezky. Příště už se zase zde přijde, takže čau.